nákup, podíl, směna či prodej pozemku? Vítej v Agroracuel. Ahoj, opět tě vítám na kanále Agroracuel u dalšího videjka a dneska si povíme něco o takovém zařízení, vlastně kanceláře, kdy jsem vlastně potřeboval udělat si na stole prostor a navíc připevnit televizi na stěnu, tak abych se mohl na tu televizi dívat nejenom z kancelářského křesla, ale také i například z postele, kdy se mě i tím uvolní strašně moc místa, kdy neskutečný problém byly nejrůznější kabely po zemi, ale také i například na stole. Takže proto stačilo nakoupit prodlužku jednu pořádnou, kde jsem si udělal potřebný místo a i dostatečný počet zásuvek, ale i například pořízením držáku vlastně na televizi, kdy jsem i musel jet pro další nářadí, které chybělo, ale také i například pro jiné konektory, které nepasovaly právě na ten držák a televizi. Tak nějak jsem měl před sebou ten plánek, kdy mě i ze vším pomáhal kamarád a vlastně jsme to namontovali a třeba když jsme to dávali na zeď, tak přidržel. Já jsem vše připevňoval do trámu, aby to bylo všechno bytelné a aby nic náhodou nespadlo a nerozbilo se. Navíc tady té přestavby mě zůstalo plno nového nářadí, které se bude při dalších vlastně opravách hodit, kdy například o tom nářadí budu ještě natáčet samostatné videa. Ta televize je navíc propojená s počítačem, takže můžu sledovat jak televizi, tak i například zároveň noťaz či telefon. A můžu dělat úplně rozdílné práce a nebo například něco i kreslit na stole, kde se mě právě udělal prostor. Já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, proto nezapomeň dávat odběr, komentář, palec nahoru a u dalšího videjka zatím čau.